Přestřižením pásky byla slavnostně otevřená nová budova Přírodovědecké fakulty Univerzity Hradec Králové. Stavba třetí budovy univerzitního kampusu byla zahájena v únoru 2015 a stála včetně vybavení 450 milionů korun. Objekt architektonicky navazuje na sousední budovy, výrazněji se však od nich liší pojetím interiéru i jeho výtvarným řešením. Fakulta vznikla a bydlela v podstatě ve třech budovách. Většina těch budov byla velmi starých, takže tam se nám hýbaly podlahy a nešlo pořádně ani měřit v těch laboratořích. Takže jsme de facto od vzniku čekali, měli jsme tu vizi, že ta budova bude, takže to se naštěstí podařilo a ta se vybavila samozřejmě jak ty prostory, tak ten interiér, tak se podařilo i tím laboratorním vybavením, který jsme potřebovali nový. Takže je to pro nás devíza do budoucna skutečně. Kromě obvyklých poslucháren a kabinetů se v budově nalézají účelové prostory nezbytné pro vědeckou práci a výzkumnou činnost. Jedná se především o moderní a technologicky náročně řešené laboratoře. Já doufám, že nová budova bude cestou k excelenci výzkumu Univerzity Hradec Králové, takže doufám, že tím, že mají novou budovu, za chvilku budou mít i výborné přístroje, tak pak už jenom bude záviset na těch věcích, aby to dokázali přetvořit ty excelentní výsledky. Projektová dokumentace budovy Přírodovědecké laboratoře vycházela z moderních trendů výstavby laboratoří významných vědecko-výzkumných světových pracovišť. Fakulta už existuje delší dobu, teď má novou budovu. Přál bych oběma, aby si vycházeli vstříc, aby jedni fungovali pro druhé. Fakulta pro budovu, budova pro fakultu, a aby až se tady sejdeme za 50 let, tak byla ověnčena deskami významných absolventů, včetně nositelů Nobelových cen a podobných ocenění. Ale zároveň, aby plnila svoji funkci regionální univerzity. V současné době se na katedrách chemie, biologie, fyziky, matematiky a také kybernetiky vzdělává 630 studentů v mnoha studijních oborech.